prostředku dráhy od pruhu do pruhu. Co na chvíli vykype? Hej, já si myslím. Ale zober ho ten kamion. Co robí? Nevím. Ukažte mi tu kameru, která mě natočila. Má to řešit můj tata? Vy musíte vědět. Má to řešit můj tata? Vyšší důstojník, než jste vy dva dohromady? Klidně, pane. Je to úplně jedno. No, v Olomouci zhořili vele 4 policajti. Jestli se zde zhořit i vy, tak klidně. Vy celou dobu tvrdíte, že jsem to řídil já. Já jsem to auto neřídil. Takže víte co? Já to budu říkat jenom slušně. Kolikte mi, Ještě. Dobrý? Měš asi nemá co dělat, co? 2,17, jo, pane? No, dobrý, tak já se cenu pít, vole, a co?